Dámy a pánové, krásný, dobrý, nedělní podvečír. Přátelé, máme tady F1, já jsem Lil Doc. No a máme tady poslední závod tohohle roku, poslední závod F1ček pro rok 2022. Pak se u F1ček uvidíme až v roce 2023, přátelé, jak to tak dává nejspíš rozum. Co vy na to říkáte? A konkrétně uvidíme se 8.1. při velký ceny Francie. Dneska nás ale čeká Red Bull Ring a dneska máme jak sprint, tak race, takže si to tady společně užijeme zase tenhle ten výjimečný večer nějakým způsobem. Jinak zdravím úplně všechny lidi v chatu, co se sem přišli dneska na mě podívat. Mám tady krásných 25 diváků, zdravím Karcio, zdravím Grizzlyho, nazdar, nazdar, nějaký memes budou, nazdar Libora Sejčou, Adriáne, nazdar Kaylis, what's up, tyve, nazdar Bob, nazdar Bob. Aj, TTR Lobby, pozor, tak to už není pozdravuj v lobby, ale TTR Lobby, tak to vidím rád rozhodně, nazdar klasiku, nazdar Arbe, čau Tommy, ježiš, vás tady je, no lobby už to dneska nezvládal, po včerejšku nezvlád, odpad prostě už, nazdar Ikevane, čau kamaráde, vítej tady taky na dnešním streamu, nazdar Ali, čau, ahoj. Tak já doufám, že se všichni dobře slyšíme, já tady čekám kluci, až se napojí už nějakým způsobem do lobby. No a jak jsem ji zmiňoval, dneska tady máme Red Bull Ring, velkou cenu Rakouska. Dneska je kluku asi 14 nebo 15, teď si nejsem úplně jistý, a
Proto dneska se pojede short kvalda, ale pak máme dva závody. Jeden bude sprintovej na 12 kol a ten hlavní bude na 36 kol potom, takže se to tady dneska společně si myslím výborně, krásně užijem. Nazdar Merline, nazdar Michaele, what's up? Ono by se jela shortka tak či tak, ano je to tak, jela by se shortka tak či tak, je to tak kvůli tomu, že je sprint. Takže kluci už se pomalu napojou na tráť. Já teďka nevím proč, nemám, neslyším zvuk ze hry. Což jo, určitě taky neuslyšíte, přitom ale ten zvuk mi jel, když jsem to tady pouštěl. No, tak se s tím zkusíme si s tím ještě pohrát. Uvidíme, co nás tady zlobí, že nám nejde zvuk ze hry. Myslím si, že to bude ale nejspíš asi capture kartou. Ale já se zkusím takhle jenom tady přepnout. Je tady ještě menší nedostatek, ale pozor, máme tady nějakým způsobem zataženo. Tak já si to tady musím ještě takhle v rychlosti jenom šoupnout. To by nemělo nikoho tyhle nějak, snad nikoho nějak pohoršit. Tak, to bychom měli. Tak to nám ty sami můžeš giftovat pravidelně. Ještě strhneš Stigy, holy great, hoši, neblázněte. Včera tady byl Brutus, vole, velký Brutus. A jinak, já teda už zvuk ze hry slyším, já jsem měl slumenou hudbu, takže já vám taky pustím zvuk, ať to můžete nějakým způsobem zandat. No a piloti nám budou pomalu a jistě už zajíždět do svých prvních měřených pokusů, tak uvidíme. Jako zase vidím trošku nějaký rozpadaný textury na těch formulích. Nevím proč, jestli je nějaký na Series S nějaký bug nebo co se děje. No ale my teda už se pojďme přesunout takhle obrazem do hry a snad to moc neřve. Snad je to takhle v pohodě. No a my si pojďme tady teďka teda ukázat to, jak jsou na tom piloti v průběžném pořadí. Máme to tady, vidíme Tondy se s 234 bodama suverénně na prvním místě, 90 bodů na něj ztrácí Adrian, třetí je Simon, čtvrtý Rom Ludlo, pátý Vete, šestý Aša, sedmý Kubajs, osmý Romeo, devátý Majer a desátý Nowstage. Uvidíme, jak si dneska ta první desítka povede a samozřejmě i ty ostatní, jejichž výsledky můžete vidět. Tonda půjde po devátém vítězství v řadě, respektive po osmém vítězství v řadě, pokud se nemýlím. Je to tak, po osmém vítězství v řadě půjde dneska tady v Rakousku, tak jsem na to docela zvědavej. Jak si s tím tady Tonda poradí ve Spielbergu. No a tady už vidíme, jak je pořadí stájí, pohár konstruktérů, tam je na prvním místě suverénně Aston Martin, dámy a pánové. Samozřejmě taky bychom tady mohli si říct nějaký info k okruhu. Red Bull Ring, první Grand Prix se tady jela v roce 1970, přátelé. Okruh měřící 4318 metrů, 10 zatáček, 3 levé, 7 pravých, no a rekord okruhu tady z roku 2020 drží Carlos Sainz s časem 1:05.619. Takže tohle nějakej, máme tam vlastně dvě DRS zóny. Takže tohle je informace k okruhu, dámy a pánové. A my sledujeme tedy právě tu kvalifikaci, tu short kvaldu do dnešní velké ceny. Zdravíme Terku, zdravíme Lil Ještěrku. Nazdar, když si zlepšit náladu, no tak to jsem rád, mám tady krásných 30 diváků. Co vy, koukali jste na fotbal? Prý Argentina na penalty, jo, vyhrála nebo jak? Já jsem teďka přišel z kina, byli jsme s Kokinou na Avataru
a byla to teda pecka, musím říct. Hele, no, my už si tady můžeme takhle pěkně pustit i věž, aby jsme viděli časy. Zapneme si tady nějaký lab data, zapneme si mapku. No a my teďka celou dobu sledujeme Adriana, který nastavil čas 1.05 105 tisíci na jede nám právě do boxů. Tak se pojďme podívat dál. Romeo v boxech, now stage na trati v outlapu je TTR Tondis, tak to určitě stojí za to, aby jsme se na Tondu podívali, jak si povede v tom prvním měřeném kole v kvaldě, takže vlastně jak piloti se teďka seřadí v této short kvalifikaci, tak odstartují do sprintu, no a jak skončí sprint, tak pak budou startovat do závodu samozřejmě, ten sprint je taková v uvozovkách kvalifikace do hlavního závodu. Jseš naštvaný, že Francie prohrála, tak si jdeš sem zlepšit náladu, no tak. To já doufám, že se nám povede společně. Ještě rozhodně, hele, Tonda už je v měřeném kole. My si tady ještě můžeme určitě ukázat soupisku jezdců pro. Vidíme Mercedes, Adrian, now stage, Red Bull, Langoš, Dead Goalie, McLaren, Vette a Gianni, Aston Martin, Tonda a Rom Ludlow, Alpin, TTR Devir a Simon, za Ferrari, Mr. Kubice, AFG, Asha, Alfa Tauri, Don Joe a Gerby, klan Litvínováků, za Haas, Neuby, Like Diamond, Williams, Johnny a David, no a na Alfie Romeo, Matador, NR Romeo a po jeho boku Mayer. Takže takhle vypadá soupiska a my se pojďme věnovat už tomu, co nám tady Tonda nastaví za čas. Přátelé, Tonda vyhrál závod na Imole, vyhrál závod v Miami, vyhrál závod ve Španělsku, Monaku, Azerbajdžánu, Kanadě a Velké Británii. Takže teďka útočí na 8. vítězství v řadě a Tondy s časem 1.05.482 se zařadil momentálně na 5. místo. Jdem si kouknout taky na našeho všem známého veterána, harcovníka a stálici ve startovním poli. F1 Pro tady u TTRka NR Romeo. Na Alfie Romeo je právě teďka v outlapu. Tak si s ním projedem rovnou celý rychlý kolo z jeho pohledu Halo. Můžeme si zapnout samozřejmě taky tu telemetrii, aby jsme to mohli vidět. Najíždí nám v posledním sektoru už do dvojičky posledních zatáček. Jedna z nejtěžších zatáček na okruhu vůbec. Teď se nám bude dostávat na cílovou rovinku a pojďme si užít jedno kolo s NR Romem. Zatáčka číslo 1. Tady netrefil úplně ten Apex, tam to chce brát přes ten obrubník. Ale poradil si s tím a první DRS zóna. Vidíme otevřený přítlačný spoiler. Vidíme, jak se záklápá, pozor, a tady teďka Romeo probržďuje, tam se mu to krsten systém DRS hodně rozjelo a tohle byla chyba. A tady rozhodně teďka neudělá své nejrychlejší kolo. Teď se nám Romeo blíží tý Red Bull tribuně, kde má většinou nejvíc zástupců právě Max Verstappen, taky relativně těžká pasáž. Red Bull Ring, ať se zdá, jakož to možná jednoduchý okruh, spousta zatáček jsou zvláštně odkloněný, těžký na trefení na Apex, právě i tady zatáčka číslo 9 a 10. No a teď už je NR Romeo v cíli a zajíždí čas 1.06.566 a 11. pozice. Pojďme se mrknout taky na jednoho z pilotů z Red Bullu, který je v outlapu, kterým není nikdo jiný než Langoš. Máme tady dneska teda pohupových 13 jezdců, dneska se to bohužel sešlo, takže dost pilotů se nemohlo dostavit na dnešní závod, ono taky ten prosinec už před Vánocema, je to všechno relativně složitý. A Langoš jede do svého prvního měřeného kola.
druhé zatáčkou číslo jedna se mu celkem povedl. Jinak všichni piloti jedou na softech, samozřejmě, jak jinak. Jedna z těch těžších zatáček na okruhu je zatáčka číslo, myslím, že se bere jako zatáčka číslo 2 nebo 3, teď si nejsem jistý, ale tady ta na tom vrchu, tam ten obrubník na vnitřku hodně vyhazuje a zase na výjezdu to auto dokáže být dost přetáčivý, takže tam je potřeba velký cit na plynu. No a Naustej se nám mezi tím dostal s časem 1.0483 na první pozici před Adriana. Takže vidíme Mercedes tady na Red Bull ringu, dneska válí v kvaldě. A Langoš se dostává na pátou pozici, odsouvá tak Tondise na šestý místo. Tak pokračujeme, Lobby poslal 200. Naštěstí tady nemám žádný alkohol, takže jsem celkem za to dost rád, protože ráno mě docela bolela hlava, ale necítil jsem se teda úplně jako nejhůř, musím říct. Stávový kolega Tondise Rom Ludlo F1 na Aston Martinu nám jede teďka v měřeném kole. Uvidíme, co tam bude schopnej dát Ludlo za čas a opravit si tak těch 1.06.028. Tak ne, tak až teď nám najel do měřenýho kola. On byl celou dobu v outlapu, podle mě, tam trošku ta grafika zase nám lehce blbla. Ej, tady je probrždění od Ludla. Krásný 43 diváků, přátelé, všechny do jednoho vás tady vítám. Díky moc, že jste dorazili, že podporujete naše streamy tady na Twitchi. OK, Grizzly, OK, budeme brát teda podle tvojich postřehů, že Mercedes tady má lehčí výhodu. A Ludlo se posouvá na šestou pozici, odsouvá tak Tondise, který ale je taky v tom rychlém kole, tak se pojďme podívat na Tondu, jak tam zandá další čas. No a taky Majer na čtvrtý pozici je teďka v rychlém kole. První chat, Natálie, ahoj, vítáme tě tady, díky za follow rozhodně na našem kanále, komu jsi sem přišla fandit. No a Tondis suverénně nejrychlejší, druhý sektor okruhu. Tondis sám najíždí na cílovou rovinku právě teď. Na tom výjezdu jaký potřeba si dát záležet na tom, jestli není široký a neměl by off-track. Tondis teda na čtvrtou pozici s časem 1.05.211, takže Tondis to nedostal po tu hranici 1.05. Majer teďka se posunul na čtvrtou pozici před Tondu. No a v outlapu je Romeo Langoš. A jinak ostatní jezdci, kromě Majera a Tondise, jsou v boxech, tak jsme se pojďme podívat. Langoš pojede první do rychlého kola podle mapky. Tak ne, tak pozor, tak Langoš nám zajíždí do boxu. Tak uvidíme, co NR Romeo, jakožto jediný jezdec v měřeném kole teď. Pozor, tak ještě Majer si chce zlepšit svůj čas. Ne. Je, pardon, tak to nebyl Majer, ale tady už máme Romeo. Lobby, to by si měl vyzjistit nějak. A opět lehký probrždění od Romea do té dvojky. Počasí ve Spielbergu se nám ale tak nějak trošku kaboní.
je dost možný, že bude pršet, nevím, jestli máme nějaký zprávy, už to tady v chatu někde proběhlo, ale nevím, jestli to nebyl nějaký hoax, jak se lidově hovoří. Romeo bych skvělej na vnitřek a bude nám najíždět do poslední zatáčky. Už se tak stalo. Tak co tam Romeo dá za čas? 1.06, 292. Tak Romeovi se nedaří odlepit od posledního místa. Teďka nám najel TTR Devir. Nám bude najíždět do měřenýho kola. A vypadá to, že Romeo jede rovnou ještě jedno kolo. Na tvrdo, musí to vylepšit. Ale tady prostě ty brzy ho zlobějí, tady ho to zlobí. Jo, má pršet jak v závodě, tak ve sprintu. O la la, tak to se tady společně užijeme, hodně zábavy. Pojďme ale na Devira, který neměl ideální výjezd té jedničky, tam se mu jeho monopost lehce zavlnil. Tak on ještě zahřejvá? Devir ještě, to vypadalo, že zahřejvá, takže ten asi nejeden. Teďka ještě rychlý kolo. Dává asi načasné, tak Devir ještě zahřejvá, asi další kolo. Pojede teprve měřený. Co na Williamsu Jakub Baxa, ten je v měřeném kole. Je to možný, že nějaký kluci mají setup na déšť už teďka. Samozřejmě pravidlo Park Ferme, jestli nemůžou potom měnit nastavení vozu. No je to tak, Baxa, Jakub Baxa startuje podle mě ke svému prvnímu závodu v Pročkách, jednoznačně. A posouvá se na devátou pozici. Za ním jede hned Dead Goalie, který se posouvá na pátou příčku. Like Diamond taky projíždí cílem a jede do svého měřeného kola. Tak už nám tady začínají ty další rychlé pokusy těsně před koncem. Všichni piloti teďka vyjíždějí na trať, jediný Adrian nebo Naustej zůstávají v boxech. Poli on air, díky moc za sub pro Natálku, za ten gift, děkujeme moc krát, díky. Tak je to tak, jenom Naustage na Mercedesu zatím zůstává v boxech, ten už se asi věří. Tak teď vidíme všechny piloty na trati. Budou se snažit co nejvíc zlepšit svoje časy. Co mě zajímá, Aša na Ferrari, jakožto jediný zástupce Fefe. Wow, tak tady přišla ale lehká chybička na výjezdu. Zatáčky číslo 3. Tonda to ještě vytáhne, uvidíme, budeme to sledovat. Aša tedy stále na třetí pozici. A vidíme Naustage, Dead Goalie, Devir a Jakub Baxa. To jsou piloti, kteří už nemůžou zlepšit svůj čas. A zajeli nám taky do boxu. Tondovi nesvítí fialový sektory. To na pole position nebude stačit, si myslím. A pozor, dokonce červená mapka, tam byl dokonce výjezd off track a Tonda končí na šesté pozici. Co Langoš, ten se nám ještě může posunout. Langoš, čtvrtá pozice, čas 1.05, 0.15. Taky se nedostal pod tu pomyslnou hranici 1.05.
NR Romeo teda zakončuje na poslední příčce, tedy 13. A teďka až tam vidíme roztočený jednovozidlo na cílovce, zbouraný, to byl Mercedes a to byl tedy Adrián nejspíš. A až je třetí pozice, přátelé, takže už vidíme ty výsledky, já nás tady přepnu zpátky do studia. Tak, dámy a pánové, now stage si vyjel pole position do toho sprintu, který nás čeká za pár chvíleček, no a za ním bude v první řadě startovat Adrián, pak Aša, Langoš, Majer, Dead Goalie, Tondis a Rom Ludlo, dva Aston Martiny hned za sebou ve čtvrtý řadě, pátá řada Diamond, Devir, šestá řada Simon a Jakub Baxa, no a sám z té sedmé řady bude startovat NR Romeo. Takže jdeme na to, za malou chviličku nám začíná sprintíček. Nazdar Drátěnko, čau, ahoj. Čau Leif, čau Barbuško. Tonda má Racepace, budou to mít těžké, uvidíme, musíme se nechat překvapit, jsem na to sám zvědavej, jak to bude probíhat dneska. A ještě nám neprší teda, ještě nám neprší, jak můžeme vidět. Alfonzito, díky za follow, tady máme dva alerty teďka, sakryš. Nevím proč, zase nám to blbne, ani nevidím chat tady v tom vlákně. Tam je něco špatně s tím nastavením, nebo já to mám nějak špatně nastavený. První řada Mercedes, tak aby dopadly jak já s papagájem. No to uvidíme, jak dopadnou, jak dopadne Mercedes. Vypadá, že je tady extrémně rychlej a že fakt to auto, že to auto tomu tady svědčí. Now stage, který startuje dneska spole position do sprintu, je celkově na 10. pozici se ziskem 38 bodů. Na Majera na 9. pozici ztrácí 2 body a 4 body ztrácí na Romea na celkově 8. pozici. Tak jsem zvědavej, jak si Now stage povede v tomhle sprintu. No a TTR Adrián, který je hned za ním v první řadě, ten je celkově druhý v tabulce se ziskem 144 bodů a ztrátou tedy 90 bodů na prvního Tondise. Tak počkáme, kluci, až si vyladí ty setupy, no a za malou chviličku se podíváme na trať. Tak co tipujete, já tady během toho teďka nestíhám pouštět, kdybychom tady měli nějakýho moda, bylo by dobrý, kdybychom tady pouštěl nějaký sázky. Denny, díky za optání, na horách bylo suprově, bylo nádherný počasí, takže se to vydařilo, takže hory máme s Kokinou odbytý. Kokina tam lehce onemocněla, takže ta tam nějaký zbylý dva dny, nebo poslední dva dny proležela s horečkou a to, takže to byla jediná taková kaňka, ale jinak to všechno bylo super. Tak jo, hele, jdeme na to. Takže přátelé, máme před sebou sprint 10. závodu dnešní letošní sezóny, pardon, TTR F1 Pro. Kluci jsou teďka v tom formation lapu. Tady se pojede bez zastávek. Můžeme se podívat na to, na jakých gumách kdo startuje, a vidíme, všichni jsou na mediumkách. Tak uvidíme, jestli nám do toho promluví ten déšť nebo ne. To jsem na to sám zvědavej.
Takže Naustage, Adrian, FG Asha, Langoš, Majer, Dead Goalie, TTR Tondis, Romludlo, Like Diamond, TTR Devir, Simon, Jakub Baxa a NR Romeo. V takovémhle pořadí budou piloti startovat do dnešního sprintu. Papagá, je to tak, je tady kluku jenom 13, bohužel dneska. Tak počkáme, až se nám to seřadí. Dneska jsem tady sám, takže se budu snažit prostě toho stíhat co nejvíc, uvidíme, jak se mi to bude dařit. Přátelé, a sprint Velké ceny Rakouska v sezóně F1 pro 22 byl právě odstartovaný, ale pozor, tam měl Adrian mnohem lepší start než Naustage. Tam se před něj dostává ještě Asha, tam bude chytit na vnitřek. Nakonec ne, nakonec se tam Asha nedostal. No, tak to byl raketový start od Adriana, ale ve středu pole tam je do soubojů, si myslím, tam se svádí rozhodně souboje. Pojďme se podívat na to, jak to bude vypadat v průjezdu tady druhý zatáčky. Na Red Bullu Langoš tam šel velmi dobře na vnitřku. Pojďme se podívat na ty místa, kde je těch soubojů nejvíc. Podívejte se na to, tady Langoš útočí na Majera a jde na čtvrtou pozici. Do toho Dead Goalie útočí na Tondise, tak Tondis neostartoval dobře, respektive udržel si to svoje šesté místo. Ale tady vidíme Dead Goalie furt bojovat s Tondou. Taky tady vidíme v soubojích právě Majera s Langošem, tedy souboj Alfa Romeo a Red Bullu. No a TTR Tondis se bude snažit zaútočit na Majera zvnějšku, ale to je hodně těžká pozice. Podívejte se na to, auta jedou bok po boku do poslední zatáčky okruhu. No a Tondis skvěle zvnějšku předjel Majera na jeho Alfě. Tak to byl neskutečný předjížděcí manévr od Tondy. Par excellence, jak se říká. Souboje probíhají taky o 8. místo, vidíme Simona za Romludlem v těsném závěsu, ale pojďme na třetí pozici, FG Asha je na dostřel na Stageovi. FG Asha nejrychlejší, první úsek fialovej teďka v závodě. Romeo se dostal z 13. pozice už na 10. pozici, takže Romeo, dobrý start a dobrý dvě první kola. Oh, teďka tady je trošku delší, ale nakonec to vybral, zvládl podle jeho kvalit samozřejmě. Tady se nám tvoří pěkný vláček na 7., 8., 9. a 10. místě. Tak tady Goalie tlačí na Ludla, tlačí, co to jde, tady si myslím, že by mohlo přijít k útoku. No i když mají oba DRS, tak to bohužel, tam se bohužel předjíždět nedá. Tonda začíná dotahovat Langoše, ale chce ho stahovat, ale pojďme zpátky na Romludla. Přátelé, Majer, Romludlo, Goalie, Simon. To jsou piloti, kteří tady vytvořili této čtveřici vláček od 6. místa. A Dead Goalie se snaží zaútočit po vnějšku, a.k.a. Tonda, nebo alias Tonda, ale nepovedlo se mu to. A pozor, já už vidím kapky na kameře a začíná nám pršet. Takže piloti pomalu a jistě budou zajíždět do boxů, přezouvat na intermédia minimálně a ten dej začíná docela housnout, si myslím. Tak to jsme určitě mohli čekat a tady uvidíme, kdo má ten mokrý setup nastavený a kdo poletí jak raketa, až přezuje na zeleně označenou sadu. Dítre, čau, zdravíme tě tady, ahoj.
Vítej tady na kanále Time to Race, opět zpátky, kamaráde. Pozor, Asha jde do útoku do now stage, tak tohle byl hodně tvrdý souboj, ale nakonec Asha ubrzdil a ustál tento souboj a now stage uhájil tak svoji průběžnou druhou pozici. No tady si myslím, že ty auta začnou zlobit celkem relativně rychle. Jinak Ikemane, sorry tyjo, my jsme to dneska měli tak nějak zvláštně rozhozený, měl jsem komentovat já s Jirkou. Jirka pak napsal, že nemůže, já jsem byl v kině a mě vůbec nenapadlo ti napsat, vůbec mě to nenapadlo, já jsem rovnou napsal, že to odkomentuju sám prostě. Takže se omlouvám, ale příště no, musím na to víc myslet. TTR Tondy za Langošem, podívejte se na to, Tonda bude útočit na nejvyšším bodě tratě tady ve Spielbergu, okruhu Red Bull Ring. A Tonda se dostává na čtvrtou pozici. A tady jak kdyby se mu auto nechtělo pořádně rozjet, Langoš poje tam navnitřek, ne, tak Langoš tenhle útok ještě vzdává, bude se snažit si myslím držet ve slipstreamu za Tondou a viděli jsme, že Tonda měl mnohem lepší výjezd teďka. A máme tady žlutý vlajky. Pozor, tam se nám točí jeden z vozů Red Bull a to bude Langoš. A Langoš už je zpátky v závodním tempu, takže safety car, nic, jsme v půlce sprintu dnešního. A ještě v té jednice, tady asi někdo bude, ano je to tak, pozor, ale tady jsme viděli Simona. Tam byl otočený a bohužel měl poškozený svůj monopost. Je to tak, přední přítlačný spoiler tam kompletně chybí, no a my tady máme nejspíš safety car, přátelé. Buď virtuální, nebo standard, ne, tak už nám vyjíždí safety car. Tak, teď by mě ještě zajímalo, jaký safety car máme k dispozici, ale já si myslím, že tady bude Mercedes. Ano, a je to tak, a všichni jdou přezouvat, tak to naštěstí Simonovi relativně nahrálo do karet, že začalo pršet a že je ten safety car, takže bude moct rovnou zajet, opravit, přezout. Jestli se bude přezouvat už, no, jako jde vidět, že prší. Nevím, jestli prší dostatečně na to, aby piloti už přezuli. Tak, už tam jede Adrian. Za ním taky now stage. Teď můžeme vidět, kdokoliv získal pozic, Romeo 5 pozic už, Tondis 6 pozic, Tondis je teď na prvním místě, Tondis nezajel do boxu ještě. Tak, to jsem zvědavý, jestli Tondis udělal správně teďka. Protože jak můžeme vidět, tak Tonda není v boxech. A tak máme špatný sakra, jsem myslel v Rakousku, že bude ten Benz. Tak tam hodíme zelenýho Astona. No a jdem si tady teda teďka pomalu a jistě vychutnat nějaký tři kola za safety kárem, nevím jestli je to věc, která se dá vychutnávat, ale jsem tady docela zvědavý na Tondovo strategii, možná to má vypočítaný tak, že teďka tady do nějakého 10. kola, respektive 9. kola zůstanou na trati za safety kárem a že se nerozprší a že to bude moc dokončit na žlutý sadě, protože pak budou zbývat dokonce nějaký 2 nebo 3 kola. Co vy typujete, přátelé, co vy typujete? Dá to Tonda, udělal dobře, že nezajel do boxu. Byl to dobrý tah od Aston Martinu. Potažmo TTR Tondise, který si jde všemi silami pro letošní titul. A tak poprvé uzme, pokud se mu to povede, titul v kategorii F1 Pro. Jsem zvědavý i kam se Tondovo cesty budou ubírat dál v sim racingu, jestli bude zůstávat dlouho v F1, anebo se posune, tak jak je zvykem, právě na nějaký větší simulátor, respektive do většího sim racingu na PC, dejme tomu,
nějaký iRacing a tak dále. Samozřejmě iRacing u nás má velký zastoupení v TTRku, takže by to dávalo smysl tahle cesta. No a Aša, pokud by se mu povedlo dneska zajet nějaký dobrý výsledek, tak by se mohl v tabulce posunout do top 5, celkově na 6. místě s 62 body a dvěma body, pardon, a před ním Vete 73 bodů a 80 bodů Rom Ludlu na 4. pozici. Ale samozřejmě víme, že nás čeká ještě ten hlavní závod dneska. Pokud přestane pršet, anebo se nerozprší víc, no ale pozor, safety car nám bude mířit do boxů. Už toto kolo, už zhasl svoje majáky a světla, blikačky. Takže nakonec tady nevydržel tak dlouho, nakonec to byly dvě kola. Libora spíše, že už víc pršet nebude. No jestli se nám teďka dostali do třetího sektoru okruhu. No a závod je restartován a Tondis tedy na prvním místě, za ním FG Aša a Majer. Bylo to odstartované všechno relativně v pohodě, bezpečně. Zajímá mě, jestli Aša se dokáže teďka Tondy udržet a bude tam útočit. Vidíme, že tam Interka už jsou nasazený. Adrian, Now Stage, Romeo, Like Diamond, Devir, ale na softech pokračují Baxa a Simon. No a Langoš a Gouli, Ludlomajer, Aša, Tondy, všichni na žlutejch. Ale Adrian se tam na těch intermédiách dostává celkem rychle dopředu a za ním i Dead Goalie jede na médiích pořád. Tak pozor, tady ale se nám schyluje výborným soubojům a vypadá to, že ty Interka fungují líp, že ta trať je dostatečně mokrá na to, aby klukům ty Interka fungovaly. To je otázka, jestli win-win, protože tady jde vidět, že Adrianovi to svědčí a podívejte se, jak dohání třeba Majera, na kterýho bude teďka útočit. Takže pozor, tady si myslím, že ta žlutá sada nebude fungovat líp než Interka. Adrian se prokousal už o 3 místa po restartu. Nesmí přijít chyba, ale bude kluky hodně rychle dotahovat. Tak tady máme drama na závěr sprintu, uvidíme, jestli budou stačit dvě kola Adriánovi k tomu, aby pro sebe získal vítězství v dnešním sprintu. Je možný, že v nějaké části je to mokřejší, v nějaké je to suší. Pozor, ale žlutý vlajky. Tam se nám někdo otočil. To byl asi Dead Goalie, ano, Dead Goalie se nám tam otočil. Tak pozor, ale Adrian už je před Ašou. Adrian je před Ašou a podívejte se na to. Tak tohle nebyla dobrá volba od Tondy. Dvě kola dokonce a... Tady Adrian začíná hodně zatápět, teda musím říct. Výborná strategie, pozor, ale tady Adrian útočí na vnitřek a je tam. Tam Tonda bezpečně přenechal pozici, protože cítí, že nemá cenu se s Adrianem nějak brutálně přetlačovat v tom souboji. Vidíme Majera a Like Diamonda bok po boku. Tak už taky ne. A teďka se Simon dostal před Rom Ludla. Vidíte a pozor, tak Simon dokonce na červených gumách. Na nejměkčí sadě. Tam teďka možná přišel kontakt, ne, to se mi asi jenom zdálo. A pozor, tady se nám to tvoří, protože tady se nám tvoří vláček, protože Now Stage jede na Interkách a ten se tam chce dostat před Ašu, tam to bylo hodně tvrdý, Now Stage to vyvezlo a Aša mimo trať a musí se vrátit
dobře na trať, což se mu povedlo bezpečně, takže tam přišly nějaký kontakty, máme žlutý vlajky a tady vidíme, že se Tonda propadá startovním polem, podívejte se na to. Oh, wow, wow, tak teďka to hodně ustřelo na Usageovi, ale dokázal to srovnat. Ten kontr volantem přišel včas v jeho monopostu a dokázal svůj vůz udržet na té mokrý trati a vidíme, že se dost rozpršelo, tak tohle nebylo dobrý od Tondy. Tonda se dál propadá, dámy a pánové, podívejte se na to. Tonda už je na pátý pozici. Tak tady strategie vůbec u Aston Martinu nevyšla, totálně selhala, bych řekl. Romeo se dostává na sedmou pozici, teď předjíždí Ašu, Aša se taky dost propad. Bohužel. No a tady byl teďka i Aša znovu mimo trať a tady na stage ještě se myslím ve 12. kole teďka pokusí dostat před Diamonda a udělá na Mercedes double. Je nám kamera nabízí zrovna celkem blbou kameru. Ale na stage útočí a myslím si, že si proto pojede, myslím si, že si proto pojede, tady to neubrání like Diamond. Když Diamond jede taky na zeleně označený sadě, ale nemá prostě tu rychlost na té špičce s jeho vozem Haas. Adrián jede teda úplně suverénně. Teďka nám dochází k tomu útoku na vnějšku s now stagem, pojďme se na to podívat. Adrián nám projíždí cílovou rovinkou právě teď a vyhrává sprint tady v Rakousku, ale jak to dopadne tady mezi klukama? Pozor, dokáže se tam dostat na stage. Tak nakonec ne, tak tohle byl těsný finish, dámy a pánové. To jsme viděli neuvěřitelný finish momentálně. Tonda na šestý pozici, ještě nám tady někdo bojuje vzadu, ne, už to nevypadá na žádný souboje. No tak tohle byl hektický závěr, ale sprintu na Red Bull ringu. Tak co na to říkáte, to si myslím, že nám tady pánové předvedli velkou dobrou, přátelé. Driver of the day tohoto sprintu se stává NR Romeo s jeho monopostem Alfa Romeo. No a podívejte se na to, Adrián suverénně ovládl tento sprint. Za ním like Diamond, takže rozhodně pro Diamonda historický umístění v TTRku. Druhý místo v pročkách ve sprintu, to se určitě počítá, třetí na stage, takže Mercedes nakonec ten double neudělal, i když to byl teda, řekl bych, fotofinish mezi Nowstagem a Like Diamondem, no a na čtvrtém místě potom Devir, pátý NR Romeo ze 13. pozice, neskutečný výsledek. Šestý Tondis, sedmý Aša, osmý Majer, devátý Baxa, desátý Rom Ludlo, jedenáctý Goulí, dvanáctý Simon, no a Langoš na Red Bullu na 13. místě nám uzavřel tento sprint, přátelé. No a teď tady máme to hlavní dnešního večera a přátelé, poslední závod letošní sezóny F1ček, respektive poslední závod v tomto roce letošní sezóny. Jinak jak jsem již zmiňoval, čtvrtého, respektive 8. první navazujeme závodem ve Francii na okruhu Paul Ricard už v novém roce. Tak, kluci nám zase nastaví svoje monoposty, strategie a budeme se do toho za malou chviličku opět pouštět. No, docela jsem zvědavej, protože Adrián teda má raketový tempo. Jsem zvědavej, jak se s tím poradí Tonda, který startuje, pokud se nemýlím, z nějaký šestý, pátý pozice asi cca, to si ještě celý zrekapitulujem. Tak docela jsem na to zvědavej, musím říct teda.
Za chvíli by nám měl naskočit už odpočet. No a vy byste nám tady měli do chatu psát určitě, komu fandíte dneska. Kdo si přejete, aby završil ten poslední závod v roce 22 vítězstvím. A jako vítěz se právě překlenul do nového roku. Goulí a Langoš. Píše Libora, z Goulí dnes musí dát nějaké body, OK, OK, OK. Děkujeme moc, VVK Nightman, díky za follow. Vítej tady na kanále Time to Race, já jsem Lil Dog a my jdeme do hlavního závodu dnešního dne. Což je závod na 36 kol na Red Bull Ringu v Rakousku ve Spielbergu. No a tady vidíme, jak už kluci zahřívají gumy. Takže na prvním místě spolupoziční startuje Adrian. V první řadě ho relativně překvapivě dneska doplní na Haasu Like Diamond. Druhá řada Now Stage na Mercedesu a s ním TTR Devir s vozem Alpine. Třetí řada NR Romeo a úřadující průběžně vedoucí jezde čampionátu TTR Tondis. Čtvrtá řada Ferrari s FGE Show a s ním Mayer na Alfie Romeo. Pátá řada Jakub Baxa s vozem Williams a za ním ho doplní stávý kolega Tondise Aston Martinu Rom Ludlo. Šestá řada Dead Goalie na Red Bullu a hned za ním další vůz Alpinu se Simonem. No a jako poslední ze sedmé řady nám dnešní závod odstartuje již zmiňovaný Langoš v chatu s vozem Red Bull. Tak my se rozhodně podíváme na to, kdo na jaký startuje v pneumatikách, tak vidíme Hardy a Median a na médiích pouze Now Stage, Devir, Ludlo, Simon a Langoš. Tak vidíme, že piloti postavili svoje vozy do svých roštů. No a přátelé, jdeme na to, červená světla se rozsvěcej. Jak říká můj kolega Sabadaj, it's time to race a desátý závod F1 22 pro kategorie byl právě odstartovaný. Adrian si výborně pohlídal start. Vidíme, že těch pilotů tam není úplně moc, pozor, ale tam přichází nějaký ťukance. Naštěstí se všechno obešlo, si myslím, bez nějaký větší kolize. Pojďme to směřovat ale někam do toho středu startovního pole mezi Naustage, Tondise, Romea, FGE, Ašu. Tady si myslím, že to bude dost vyhrocený, je tady hodně rychlých pilotů pohromadě. Mayer se nám tam trošku propadá, Baxa se nám tam trošku propadá. Langoš stále na 13. pozici. A tady se nám ale soupeří, co tomu kluci dávaj, neuvěřitelný. Mění se nám tam pozice, pojďme ale na to třetí místo, přátelé, protože to je TR Devir. Dotahuje Like Diamonda, no a za ním hned NR Romeo, tak Romeo je při chuti. Na to, jak mu nevyšla vůbec kvalifikace, tak se podívejte na Romea právě teď, který je na čtvrtém místě. Pojďme se podívat na kokpit na Ustage, který se teď bude dostávat bez systému DRS před Romea. Snad to tady ubrzdí, pozor, tam ho hodně nakopl teďka ten párek, tady byla menší chybička, pozor, tady špatný výjezd. No a Romeo se tam zase opět dostal a bude se tam dostávat i Tonda, který je na pravý straně vedle Now Stage a za ním tam je hned i FGE Asha na Ferrari, jak proběhne tenhle souboj. Dvě auta po boku, Tonda to tam dává, Romeo byl trošku delší, no a Tonda se dostává i před Romea, dámy a pánové.
Oh, teďka Majer to tam zkouší poslat na Ustageovi, ale drží to. Na Ustage to drží a bude na vnitřku, bude mít výhodnější pozici rozhodně. Tam si myslím, že to Majer nenacpe. A taky se tak stává. A za Majerem FG Aša, je to hodně nahuštění po tom startu. Teter Adrian si jede téměř svůj závod, už nahnal téměř 2,5 vteřiny. Pojďme sledovat průběžně vedoucího jezdce šampionátu a pozor, goulí končí. Goulí končí. Tak tam byl asi se Simonem nějaký problém, ano je to tak. Goulí odstupuje ze závodu, Simon nedal a máme tady první safety car v závodě, přátelé. Nebo je to jenom virtuální safety car? Zatím nám safety car nevyjíždí. Takže tohle bude asi nejspíš pouhý virtuální safety car. Tam si myslím, že by to měli stihnout Maršálové odklidit zbytky po dead goalie. No a goalie je první odstupujícím jezdcem z velký ceny Rakouska. Tady samozřejmě kluci musí udržovat tu deltu. Nemůžou se k ostatním autům přiblížit tak jako pod klasickým safety carem. Tak ještě pořád se nám krouží za virtuálním safety carem. Přitom piloti tam projeli tím úsekem nehody úplně v pohodě. Tak a virtuální safety car nám skončil, taky DRS systém je znovu zprovozněný. Můžete vidět průběžný pořadí jezdců v tabulce. A Tondis dotahuje Like Diamonda, ale pojďme se podívat na souboj o pátou pozici, kdy NR Romeo sice dotahuje na Ustage, ale na záda mu dejchá jeho stávý kolega Majer. A za ním je hned Aša, na kterého útočí právě Rom Ludlo. A my jdeme zpátky dopředu startovního pole. Langoš zisk 3 pozic, nejvíc ze startovního pole. Penalta tam není žádná. Tady Tonda má otevřený DRS a bude se dostávat na třetí pozici před Diamonda právě. Tam o to Diamond ani nějak ultimátně nebojuje, protože to nemá smysl. Je to úplně jasný. No a Tondy se tím pádem posunul za Devira. Ale pozor, tady se nám propadá FG Ašane, tady jsou nějaký souboje, pozor. Tady máme souboje, tenhle vláček od toho 6. až do 10. místa spolu bojuje. Pozor, Ludlo tam chce jít před Ašu. Tohle bude hodně tvrdý a dostává se tam, pozor, tady ať se nezaklesnou, tam Aša už byl levými koly na trávě si myslím, ale nakonec to ustál, všechno v pohodě a Rom Ludlo se před Ašu dostává, no a rovnou i Langoš by se tam chtěl nacpat. Tak Aša trošku ztratil ten pace, jak se říká. No a tady jsem zvědavý, jestli proběhne nějaká týmová režie mezi Majerem a NR Romem. Pozor, máme žlutý vlajky a to je nejspíš Langoš. Tam byl v problémech, ano je to tak, ale pokračuje se dál. Langoš by tam neměl místat poškození. Tam si myslím, že přišel jenom spin na výjezdu z té jedničky. To je relativně obvyklej problém. No a tak Majer už se nám dostal mezi tím před NR Romea. Tak nevíme, jestli tam proběhla ta týmová režie nebo ne. Jestli se kluci přepustili.
No, Like Diamond se začíná pomalu a jistě propadat startovním polem. Tady vidíme Now Stage, že se snaží tlačit na Diamonda, aby udělal chybu, aby zachyboval, když teď ten průjezd s poslední zatáčkou neměl Now Stage ideální, ale má otevřený systém DRS. Tady si myslím, že už to nestihne, to by bylo hodně z dálky, takzvaná dive bomba, ale teď si myslím, že tady ve druhé zóně DRS by se měl před Diamonda dostat. Ano, a je to tak, Now Stage si bere pro sebe čtvrtou pozici. A pozor, tady nám Tonda útočí na Devera, tak tam přišel možná nějaký lehký kontakt, teď jsem tam možná přepnul lehce pozdě. No ale Tonda už si bere druhou pozici pro sebe a teďka přijde možná stíhací jízda na Adriana. Ale nevím, jestli to je dneska v Tondovo silách. Ale vidíme, že Devirovi se hned lehce trhá Tonda. Takže určitě šlape na to, co to jde, ale jak píše Papagaj, téměř 4 vteřiny náskok Adriana. Ale jak vidíme, Tonda na to má ještě celých 29 kol. No taky se nám schyluje souboj o 8. pozici, tady vidíme ale, že Ludlo i Asha mají otevřený systém DRS a na to může doplatit Romeo, který nebyl v detekční zóně za Majerem, jelikož je má ztrátu větší než vteřinu. A pozor, ale tady nám útočí Ludlo, se snaží zaútočit, tam Romeo to musí hlídat z obou stran. No ale Romeo to uhlídal, Ludlo tam nakonec nešel, ale Romeo byl delší. A pozor, teďka Asha na výjezdu problémy, tam jsem viděl, jak se mu jeho monopost pěkně zavlnil. Nemá dobrý race space, Michael, jak píšeš, ale furt zvyšuje ten náskok. A Ludlo už se dostal před Romea. Tady vidíme, že už tam je přes 4 vteřiny na Tondu. Tak co Asha, tak bohužel Romeo má taky DRS a tam není šance potom pilota před sebou předjet. Samozřejmě nějaký slipstream by tam měl hrát roli, ale když ten pilot před sebou, respektive před vámi, má možnost otevření DRS, tak se těžko předjíždí i na takhle dlouhé rovince. No ale pozor, tam možná přišla nějaká chybička, protože Devir ztrácel. A tady je v souboji Majer s Like Diamondem a pozor, tam Tonda je mimo, Tonda udělal chybu. Tak bohužel, podívejte se na to. Tak Tonda nejspíš dneska si proto 8. vítězství v řadě nedojede, protože se propadá až na 11. pozici, vrací se na trať. Nevím, jestli to přišlo z nějakého kontaktu, ale neřekl bych, protože tam neměl nikoho na dostřel blízko u sebe. Tam si myslím, že to byla čistě jezdecká chyba od Tondy. A Tonda pořád s monopostem bojuje. No ale teďka jsme se přesunuli pohledem už na Ashu, který tlačí na Romea, ale Romeo se drží za Ludlem a mají tedy oba stále povolený systém, povolený použití systému DRS. Asha teďka delší a tam už si myslím, že by měly přijít k Ashovi nějaký penalizace, protože už jsme viděli těch off-tracků od něj trošku víc dneska. Teďka teda trošku ztratil na Romea. No a jsem zvědavej, Tonda z 11. pozice, kam se nám bude probojovávat. Asi moc tlačil, je to tak, asi moc tlačil. A taky ho frustrovalo to, že i když tlačí, tak Adrian si tam furt najížděl nějaký náskok. Pozor, ale tady se dostává Asha před Romea. Po vnějšku, pokud jsem dobře viděl. Zajímavý předjížděcí manévr. Tak teď se nám to pole lehoučce trhá. Kdybychom mohli možná vidět souboj, tak bude Now Stage a Devir o druhou pozici. Tam si myslím, že to Now Stage lehoučce dokáže stahovat. A
Háša 3-sekundová penalta za to několikanásobný varování. To jsou přesně ty off-tracky, takže jako první jezdec sbírá dneska penaltu. Jo, vím, byl za ním půl vteřiny, no. Nevím, jestli to byl kontakt, ale když se podíváme na Devira, ten žádný... Teď jsem přeplý na Devirovi, ale ukazuje mi to Ášu, ale Devir tam žádný poškození nemá. Takže já si myslím, že tam byla určitě jezdecká chyba od Tondy. Tonda to ještě může vytáhnout, má na to čas. Terko určitě čas má, ale jestli se prokouše o 10 pozic dopředu, těžko říct dneska. Ale Terko, máš nějaký zprávy, co se tam stalo, jestli Tonda zachyboval sám, nebo tam přišel nějaký kontakt, což si ale nemyslím. No a podívejte se na to, now stage, jak jsem ji zmiňoval, už je za Devirem 0.3. Tady bude v detekční zóně a bude chtít útočit, rozhodně na DRS. Což se mu ale nepovedlo, přišlo mi, že ten systém DRS povolený nebyl. Teďka co by mohl zahrát Tondovi do karet, by bylo, když by začalo pršet. Podívejte se na to, na stage tam jde po vnějšku systém DRS. A TTR Devir nebude vracet útok zpátky. Přenechává pozici na stageovi. No a máme tady na té špičce ten pomyslný double ve 12. kole, oba dva Mercedesy, Adrian na stage, Adrian svým způsobem si jede svůj závod, styl, start, cíl. To tak zatím vypadá, abych nepředbíhal. A žlutý vlajky a Áša končí. Dámy a pánové, Áša končí, Tondis bude projíždět teďka kolem. A Áša to tady hodně rozstřelil. Tondis se na to ještě podíval. No a máme tady další safety car. Respektive první oficiální safety car tohoto závodu a to je rozhodně věc, která Tondovi do karet by mohla zahrát. Tak teďka nám začnou piloti jezdit do boxů, tady Rom Ludlo to jen tak ubrzdil do boxů. Vidíme tam taky Devira, že jede na přezutí, tady by měli nasazovat bílou sadu podle mě. Ano, je to tak. Ludlo nasazuje bílou sadu, pojďme se na to podívat detailem, kdo všechno byl v boxech přezout a na jakou sadu kluci přezouvali taky samozřejmě. Nazdar Stigy, vítáme tě tady. No hele, Arabe, jestli zachránil, těžko říct, rozhodně to Tondovi může nějakým způsobem pomoct. A podívejte se na to, přátelé, Tonda nasadil nejměkčí sadu a Tonda je připravený na tu stíhací jízdu. Teď mi přišlo, jak kdybych tam viděl lehkej déšť možná, a tak aby jsme za pár kol nejeli do boxu znova. Ano, je to tak, přátelé. Začíná nám lehce poprchávat. Langoš rovnou hodil intermédia. Což je celkem zajímavý. Tonda na softech, no tak tohle Tondovi nezahrál úplně do karet, tady budou muset přezouvat znova, možná na tom nakonec vydělá Langoš, který ale Adrian teď jede přezouvat, podívejte se na to, ten tam hodí taky si myslím rovnou Interka. Je dost možný, že Tonda se v těch boxech objeví ještě jednou teď. Tady vidíme celou řadu pilotů a nasazujou zeleně označenou sadu, Adrian. Uvidíme, kdo to ještě vymění. Tady vidíme teďka tu zácpu v boxech u Alfy Romeo, tam zajeli oba dva jezdci stejně a vidíme Adrian, Mayer, Like Diamond, Baxa, Romeo, Rom Ludlo, Langoš, ti všichni nasadili intermédia. Takže mimo zelenou sadu nám zůstává Naustage na prvním místě, TTR Devir, Simon a Tondis. Tak tohle bohužel, tohle Tondisovi si myslím nevyšlo, přátelé. Tohle Tondisovi nevyšlo, protože na těch softech mu to dlouho fungovat nebude. Viděli jsme to ve sprintu, kdy prostě nejlíp fungovaly ty interka a tam na to Tonda dojel. A teď bohužel se snažil udělat nějaký strategický krok, který si myslím se mu moc nepovedl. Langoš určitě hodně dobře. Ale v podstatě všichni před ním mají interka, nic s tím
úplně nezískal. Tak safety car si myslím, že pojede ještě jedno kolo, tady už by nám ředitelství závodu dalo oznámení, že bude zajíždět do boxů v tomto kole Bernd Mailänder. Dobra, ale tam jeden z Mercedesů, teďka safety car předjel. Now stage je diskvalifikovaný z první pozice. Přátelé, now stage jsme viděli, že předjel safety car a je diskvalifikovaný. Takže je to další jezdec, který teďka opouští tento závod. Bohužel hodně smolně, tam nevím vůbec teda, co se dělo, co se stalo. Tak, to jsem zvědavý, jestli na stage přijde sem na Twitch nám říct, co se tam nějakým způsobem dělo nebo stalo, a Tondis taky už přezouvá na intermédia, ale podívejte se na to. Nevypadá to úplně, že by ten déšť nějak housnul. Ta trať je relativně ještě suchá, tady nevím, jestli interka vůbec budou fungovat, a aby z tohohle nevyděžil ještě Simon, který je na Alpinu na druhém místě. Tady teďka ten déšť dokonce jak kdyby ustával, než aby sílil. Podívejte se na to, já nevidím kapky, přátelé, já nevidím kapky. No tak počasí ve Spielbergu se nám tady honí neskutečným způsobem. Ono na nějaký části okruhu prší, tady na té spodní části prší, ale na té horní části nepršelo. Teď jsme viděli, že se nám zase rozpršelo. Tak je to tak, asi v té spodní části trati to bude mokrý a ten vršek ještě bude nějakým způsobem suchý, ale záleží, to se nám samozřejmě může hned posunout. Rozhodně podmínky na té další části trati, kde prší, tak to Simonovi určitě nevyhovuje. A safety car nám bude zajíždět v tomto kole, dámy a pánové. Sigi je párek, píše, že Tondis dneska nedostane večeři. No, jako po dlouhý době vidíme trošku trápení od Tondy. Rezixi, díky moc za follow, díky, že jsi dorazil k nám na kanál Time to Race, vítáme tě tady, čau, ahoj, já jsem Lil Dog, zdravím tě tady, přátelé. A závod je opět restartovaný, Adrian to pohlídal na první pozici. Tak jak bude vypadat průjezd té jedničkou, tam to všechno vypadá v pohodě. No, ve druhý půlce startovního pole vidíme, že to, ty souboje jsou hodně natěsno. Tonda už se dostal před Devira. Pozor, tady jedou bok po boku dva monoposty Alfa Romeo a Rom Ludlo na Aston Martinu. A Romeo se tam dostal před Ludla tímto manévrem. Wow, ale tady to tam Ludlo chce znovu posílat Romeovi a je tam, a je tam. Ale Romeo by si měl držet ten vnitřek, ale nestihne to, pojďme se tam pošle, ne. Tady už se zařadil zpátky za Ludla, to už by byl nebezpečný manévr. No ale Langoš teďka vystrkuje růžky a Romeo se musí rozhodně dívat do svých zpětných zrcátek a kontrolovat situaci za ním, protože za ním je Langoš. A je tam hodně motivovaný Tonda, aby se dostal aspoň na bednu dneska. Tondovi samozřejmě by ta ztráta úplně ultimátně nějak neublížila, ale je to rozhodně pilot, který chce bodovat, který nechce ztrácet. A zajímá mě, jestli někdo zjistil nějaký informace od Now Stage, co se tam stalo. No a tady si myslím, že bude přicházet souboj Tonda versus NR Romeo. DRS není povoleno. Wow, tak tady přišel lehký kontakt od Tondy. Tam se střetly zadní a přední kolo obou monopostů a na Tondu tady útočí teďka Langoš. Podívejte se na to, Langoš bude na vnitřku. Pokud to tam nacpe, tak bude mít výhodnější pozici. A Langoš to tam dal, Tonda jede tu vnitřní stopu, ale tady má lepší výjezd. Tam se rozhodně Langošovi nepovedl ten výjezd. Tak tohle byl masterpiece od Tondy, zvolil jinou jízdní stopu a vyšlo mu to. A tam vidíme, že i Langoš dobíjí, že mu blikají ty diody. Jak vítám tady krásných 55 diváků, díky moc přátelé, že jste dorazili na dnešní stream, na dnešní závod. Poslední závod v tomto roce F1, přátelé. My jsme přesně v půlce závodu, tak si to pojďme užít. Bude Tonda útočit teďka na Romea? Naznačoval tam útok, který nepřišel, tak si myslím, že se to schová až na další rovinku.
Vidíme Romeo, že jede obranou stopu. Velmi šikovně. A to je nevnitřkem, tady bohužel Romeo zachyboval, tam byl Romeo trošku delší. Ale na výjezdu Romeo mnohem lepší. Tam asi Tondovi podhrabali zadní kola jeho monopostu. A Tonda bude chtít na vnějšek, aby do dalších zatáček to měl na vnitřku, podívejte se na to, tak to je souboj, par excellence, tam nedošlo ke kontaktu, oba dva jezdci chirurgicky přesní. A Romeo ještě hájí svou sedmou pozici před Tondisem. No, kde se nám bojuje taky Simon s Rom Ludlem. Ludl se tam dostal teďka před Simona. Ale my pojďme sledovat dál souboj Romea a Tondise. Romo je, jak se říká, OG ve startovním poli. Borec, který bude atakovat hranici 200 závodů v TTRku, přátelé, v následujícím závodě ve Francii, pokud odstartuje. No, tady bojuje, co to jde, to jsou nervy, drásající souboje, dámy a pánové, ale podívejte se na to, Romeovi, jak kdyby jeho Alfa Romeo měla pár koníků navíc a jela o něco líp, jestli to je práce s baterkou, teďka těžko říct, ale tady Romeo opět delší, tahle zatáčka nebo takhle, delší, Romeo jezdí trošku jinou stopou, vypadá ten jeho průjezd relativně pomalu, ale pak ho to vystřelí při té akceleraci při výjezdu z této zatáčky a tam jde vidět, že Tonda potom strádá, no ale na Tondu se dotáhl taky Langoš a Devir za ním, takže Tonda už si bude muset hlídat i záda, si myslím. Tak tohle jsou napínavé, teďka jsme viděli, jak se rozvonil Tondisovo monopost, Tonda to ale ukočíroval tak, jak potřeboval. FPS Datsan, vítáme tě tady na kanále Time to Race a sledujeme 10. závod sezóny TTR F1 22 kategorie Pro. To nejlepší, co v TTRku máme na F1čkách, vidíte právě teď, pozor, teď jsme viděli obou dvou pilotům, to ustřelilo úplně stejně. A Tonda tam chce jít, pozor, naznačuje útok, ale nejde tam, tak Romeo teďka je hodně, ale hodně trpělivý, brání svoji pozici velice dobře, přátelé. Pojďme se podívat taky z Tondisovo pohledu, jak to bude vypadat, vidíme Romeo. Defenzivní stopa a Tondy si to zase nadjíždí a tady Romeo bude zase rychlejší na výjezdu, protože Romeo na tom vnějšku si myslím, že na ten plyn může jít o něco dřív než Tonda na tom vnitřku. Na tom vnitřku to auto je hodně přetáčivý. Teďka Tonda bude chtít tu vnější stopu a do další zatáčky samozřejmě vnitřní. Podívejte se na to, tady přišel lehký kontakt. Ale tohle je masterpiece od obou pilotů, co tady předvádí. Podívejte se, jak se trhli Langošovi s Devirem. No a Tonda to zkouší na vnějšek. Tak tohle je něco neuvěřitelného, Tonda levým pravým kolem na trávě. Oh my Jesus, co nám tady předvádí teďka tyhle dva borci, to je neuvěřitelný za deště a to jsou souboje, jak kdyby se, jak se říká, nechumelilo. Tak tohle je téměř souboj dnešní sezóny, nebo letošní sezóny si myslím. Tady je teďka Tonda hodně blízko, mezi tím Simon 3 sekundová penalta. Z 10. místa Romeo brání, co to jde, podívejte se, vnitřní stopa. Tonda dělá, co může, ale nemá kudy, nemá kudy. Já si myslím, že tohle by si zasloužilo velkou podporu v chatu pro tenhle souboj. Tohle prostě je špička Xboxového závodění, přátelé, v Čechách a na Slovensku. Takhle nějak to vypadá u TTRka. Tak teďka jak kdyby Tonda lehce zvolnil a vidíme, že i má furt overtake teda, vidíme na jeho volantu, že má ten overtake button ty funkční fázi. Tak to je otázka času, jestli Romeo zachybuje pod tlakem Tondy a nebo to ustojí, máme dokonce ještě relativně dost kol, 15 kol nám chybí dokonce, což není málo, aby tady Romeo se snažil odolávat celou dobu. Kluci mají na tom gumy úplně stejně v podstatě. Romeo má o jedno kolo navíc oproti Tondovi. Nic jiného se nám téměř na trati neděje, takže si pojďme užívat souboj těchto dvou neskutečně rychlých borců v poli této kategorie F1 Pro.
A Tonda opět to zkouší na vnějšku a tam bude mít, tam přišel kontakt a teďka už se tam Tonda asi nesmí dostane, ne, podívejte se na to. Tak ta Romeovo formule prostě akceleruje úplně jiným způsobem, teď jsme měli možnost krásného záběru z vrtulníku to vidět, ale tady Tonda, když si pohlídá tu svou vnější stopu, tak by se tam měl dostat a zase vidíme Romeo dobře, ale Tonda tam je, tak po nějakých třech nebo čtyřech kolech tohoto souboje se Tondis dostává před NR Romea, který odvedl ale neuvěřitelnou práci, ale stejně tak Tondis, přátelé. A Tonda si bere šestou pozici pro sebe, tak teď uvidíme, jestli bude Romeo stíhat a jestli bude schopný se přitáhnout ještě na Tondise a nějakým způsobem zaútočit. Teď vidíme, že ale Tonda hned povodil Romeovi na vteřinu. Tak byly to souboje s lehkýma kontaktama, ale všechno v rámci fair play. A tohle je závodění, který tady chceme vidět častěji samozřejmě. No a my se můžeme podívat, že taky Majer se nám během tohoto souboje propracoval na druhou pozici, přátelé. Ztrácí 3,5 vteřiny na Adriana, který takhle krouží na prvním místě ve 23. kole závodu. Tady ve Spielbergu na Red Bull Ringu v Rakousku. Natěsno to má docela i TTR Devil s Romerem, takže by Romeo bránil opět svou pozici před Devirem. Romeo teda odolával, ale co to šlo, ale prostě samozřejmě to je na psychiku pilota hodně náročná práce. Udržet někoho, kdo působí rychlejš za sebou. Pozor, a teďka Langoš do poslední zatáčky okruhu útočí na Devira. Tady vidíme obě auta teďka vedle sebe a Langoš to tam posílá nádherně a tady bude mít Devir teďka lepší výjezd. Podívejte se na to. Tak vidíme další souboje, pozor, tady teďka ale nenechal tam Langoš Devirovi vůbec prostor, téměř žádný místo, Devir musel skoro na trávu. A Langoš hned útočí zpátky, tak tohle taky krásný souboj tady v Rakousku na dešti. No ale Devir opět lepší výjezd než Red Bull. No tak to je neuvěřitelný, na co se dneska koukáme, uvažovali jsme nad tím, jestli dneska vůbec streamovat. Kvůli tomu, že bylo málo pilotů, ale i v 10 lidech si myslím, že nám tady tyhle borci nabízejí neuvěřitelnou podívanou, přátelé, co vy na to říkáte v chatu. Hanzi, díky moc za pět měsíců, kamaráde, vítej tady taky. Langoš, hlavně ho nesejmi, díky, píše Shiny. Taky Tondis dotahuje svého parťáka Ludla. Tam ale víme u kluku, že probíhá sem a tam ta týmová režie. Což je samozřejmě pochopitelný, pokud ten druhý jedoucí jezdec je rychlejší, tak prostě by mělo dojít k tomu přepuštění pozice. Vidíme, Ludlo s Tondisem se dotáhli na Jakuba Baxu, který jede neuvěřitelný závod, jede svůj první závod v TTR F1 Pro a je na čtvrtý pozici, dámy a pánové. No a Tonda už je za Ludlem. Tak tohle možná teďka byla nějaký znamení, že Ludlo bude pouštět Tondu, nebo jestli jsou spolu na pártině. To jak mu tam zakličkoval, ano, vidíme připuštěný pozice od Ludla a Tonda se dostává na pátou pozici. A jde si pro Jakuba Baxu, přátelé. Tak tady jsme viděli na té vodě to kličkování, teda od Ludla nebyl úplně bezpečný manévr podle mě, ale... viděli jsme to, že mu dal jasně najevo Tondisovi, že mu bude pouštět pozici na cílový rovince. Podívejte se na to, Baxa dělá chybu.
Baxa na Williamsu dělá chybu, tam přišel ještě, možná nakonec asi nepřišel ten kontakt, no a Tonda se tím pádem dostává na čtvrtou pozici a má na dosah pódium, takže Tonda se z té 11. pozice propracoval až na pozici čtvrtou. Oh, teďka ale probrždění a stejně tak jako Baxa, tak ty kluci mají teďka relativně potíže. Tak vidíme, že Ludlo útočí na Jakuba Baxu, který ten pace nemá tak dobrý jako Aston Martiny. Pojďme se tam podívat. Tak teďka ale Baxa na rovince povodil. No já nevím, prostě já nevím. Přijde mi, že vozy Aston Martin mají asi ty křídla nastavený na velký přítlak, protože na rovinkách mi prostě přijde, že lehce ztrácej. Na těch výjezdech, tam jsme viděli třeba v soubojích Tondy se s Alfou a tady Baxa opět zachyboval, no a Ludlo se tam před něj celkem snadně dostává a Baxa se tak propadá na šestou pozici. Ale viděli jsme ty výjezdy, že Romeo Alfa měla lepší než Tondis, asi to mají vyhnaný na ten příklad, kor na ten déšť. No a Tonda už je za Like Diamondem a Like Diamond brání třetí pozici, tak se pojďme kouknout a užít si tento souboj. Blížíme se do závěru dnešní velké ceny. A pozor, tady už přichází souboje, Tonda se to tam snažil nacpat na vnějšek. Ale Diamond to ještě ubránil. Tak teď uvidíme, jak má Haas nastavený svůj monopost, jak dlouho bude schopný odolávat tlaku Tondise. A teď vidíme, že nám hodně hustě prší. Tady ještě, aby jezdci nemuseli zajet pro tu modrou sadu, protože vidíme, že ten déšť hodně zhoustl a trať bude čím dál tím více mokrá. Tak tady Tonda půjde na ten vnitřek, tady tam Tonda půjde, ale na vnitřku je ta stopa lehce pomalejší. Můžeme to vidět, ano je to tak, Diamond lepší výjezd, tam Tonda prostě nemůže jít na ten plyn z ostra na tom vnitřku. No ale vidíme tady ve Spielbergu nádherný závod dneska, přátelé, jsem rád, že si to užíváte se mnou společně, 60 diváků na streamu, to je krása. Tonda znova se tam pokoušel to dát na ten vnitřek, ale Like Diamond bojuje, přátelé, co to jde? Like Diamond startuje v pročkách ve svém třetím závodě, ještě ani jednou nebodoval a podívejte se na to. A tady Tonda už jde na vnitřek na cílovku a ještě se tam k ním zapojil rovnou Rom Ludlo. Tak půjdou oba Aston Martiny dopředu, ne, tak Tonda tam taky nakonec nemůže, ale tam je jasný, že Ludlo tam si nemusí úplně hlídat Tonda asi záda, protože tam Ludlo nepůjde, ale teď Tonda už si myslím, že by mohl dokonat jeho předjížděcí manévr a stále ne, podívejte se na to, jak kdyby prostě Aston Martin na rovinkách neměl ten potřebný top speed, tady zase Tonda na vnitřku by neměl mít ten výjezd rozhodně rychlejší, tam byly ale nějaký kontakty a tak teď už jo, tak pozor, tak tam už Like Diamond bohužel nezvládl na plynu svůj monopost, trošku se mu tam jeho Haas zavlnil, ztratil tak rychlost, musel liftnout, no a Tonda s Romem Ludlem se před něj dostávají oba dva. No a Tonda má na posledních 7 kol cíl stáhnout 8-vteřinový náskok Mayera a dostat se tak za Adriana, což je hodně složitý cíl, si myslím. Jakub Baxa na Williamsu stále bojuje o to pětku. 4/10, 5/10 za Diamondem. Samozřejmě systém DRS nemůže být funkční v tomto počasí, ale já jsem zvědavý, jestli někdo z jezdců nepojede pro ty vetky. Nemám zkušenost, nevím, jak v těchto podmínkách auto je schopno držet, ale přijde mi ten déšť relativně hustý.
Ale jestli nemají zatím problémy, evidentně. A Tonda stahuje. Tonda stahuje. Podívejte se na to. Tonda už je pod 7 vteřin. Jestli to stihne za těch 6 kol se dotáhnout na Majera, který jede výborný výsledek. Pokud se podíváme na Majera, tak ten má prozatím nejlepší umístění, má druhý místo v Monaku. V Austrálii 16. v Imole, 16. ve sprintu, 15. v závodě, 13. v Katalánii, 2. jak jsem zmiňoval v Monaku, v Azerbajdžánu 7. místo, no a na 6. místě dojel v Kanadě a na Silverstoneu. Takže Majer rozhodně dotáhne to svoje nejlepší, nebo srovná to svoje nejlepší umístění na druhé pozici dnešním závodem, pokud se mu podaří vydržet a Tonda ho nestáhne. Tak se to pojďme lehce zrekapitulovat, přátelé. Na prvním místě nám krouží Adrian s monopostem Mercedes. Druhý místo se ztrátou 8,5 sekund Majer na Alfie Romeo. Pozor, žlutý vlajky ve druhém sektoru, tak tam bude nejspíš Simon v problémech. Ano, je to tak, Simon už nám odjel. Takže na druhém místě Majer, na třetím místě nám krouží Tondis, který ale zachyboval, přátelé, podívejme se na to. Tondis jednoznačně zachyboval, protože ztrácí 14 vteřin téměř. Ne, pozor, pardon, já jsem si to, to je na lídra, jsem si to přepnul tady, pardon, omlouvám se za tuhle dezinformaci, takže na třetím místě nám krouží Tondis, který si myslím, že by mohl stihnout dotáhnout Adriana, protože, pardon, Majera, protože stahuje téměř vteřinu za kolo. Romludlo potom krouží na čtvrtý pozici, Like Diamond s jeho vozem Haas, páté místo, šestá pozice Jakub Baxa s vozem William, sedmý skvěle jedoucí NR Romeo, osmý Langoš na Red Bullu, devátý Devir na Alpinu a jeho stávový kolega 11,5 vteřiny za Devirem, Simon, který měl opět problémy, jak jsme mohli vidět, takže Simon s velkou ztrátou krouží na poslední příčce. No závod jako řemen, přátel, jak to vypadá s tím restartem v Indianapolis vůbec? Poloviční body Jeffrey se udělili, tam to bylo podle pravidel jasný, udělili se poloviční body, takže to se nebude opakovat. Se můžeme podívat ještě na to, jaký jsou ty penalty, takže Romeo 3 vteřiny, takže ten by se momentálně propadl až na 9. pozici. No a Simon ještě 3 vteřiny navíc, taky penalta. Takže Romeo musí teďka drtit, co to jde, aby si udržel sedmý místo. Tonda už je na 3 vteřinách za Majerem, takže ten stahuje, co to jde, nevím jestli. Podíváme se právě na jízdu Majera, jestli tam má nějak víc problémů, proč ho Tonda takhle výrazně stahuje. Jeffrey rozhodně je to škoda, ale prostě pravidla mluví jasně. No a podívejte se, už vidíme Tondu za Majerem, takže Tonda tady během... Tonda stáhl nějakých 6 vteřin během 4 kol, přátelé. Takže já si myslím, že toho souboje se ještě v posledním kole závodu dočkáme, přátelé. To si rozhodně nesmíme nechat ujít. Na Majera musí dolíhat ten tlak, že Tonda se přibližuje raketovým tempem.
A teďka lehký probržení od Majera, to nebyly dobrý brzy. Ten dash nám lehce povoluje, takže je jasný, že jezdci nebudou přizouvat na modrou sadu. Tady vidíme ale Majer, že šetřil baterku teďka nějakou dobu, protože teď vidíme na jeho volantu overtake button aktivní a ždímá baterku, co to jde. Aby se tam Tonda nedostal, ale i přesto ho Tonda stahuje. Podíváme se, Tonda jak je overtake, ale nezbývá mu tam moc procent té baterky. Měl by to ještě pošetřit na závěr kola, si myslím. Ale teďka Majer zachyboval a Tonda je na dostřel. Tonda je tam na dostřel. Je už pod vteřinu, dámy a pánové, takže tady máme zaděláno na souboj v posledním kole závodu o druhé místo celkově. Majer si myslím, že má dost problémů právě na brzdách, tam ho Tonda hodně stahuje. Přátelé, předposlední kolo závodu, Tonda je půl vteřiny za Majerem. Adrian si jede, si myslím, už hodně opatrně pro vítězství. 10-vteřinový náskok před Majerem, tam už jenom neudělat chybu. A Adrian překazí tu šňůru Tondovo vítězství tady v Rakousku. Pozor, ale Tonda teďka obrovský problémy. Tam se mu jeho monopost v tom špinavém vzduchu hodně zavlnil za Majerem. Nakonec kontroval, skorigoval velmi, velmi dobře. No a přátelé, už nás zbývá jenom poslední zatáčka do nájezdu do posledního kola velké ceny Rakouska roku 2022. Celkem sedmá sezóna pod TTRkem, která se jezdí už. P2 by ještě mohl, Terko, jak říkáš, jak píšeš. Rozhodně na to ten pace, to tempo má teďka Tonda. Přátelé, my jsme v posledním kole dnešního vynikajícího závodu ve Spielbergu. Ale tady, jak kdyby teďka Tondovi nepřálo Simon další penalta. No a Romeo nakonec se propadne možná jenom o jedno místo, protože Devir už tam ztrácí. Ale tady, jak kdyby Tondovi nepřálo teď, jak kdyby tlačil celou dobu moc a už mu taky nefungovaly jeho gumy, protože ne a ne se dotáhnout na Majera, ždímá baterku, Majer to stejný. Ale my se musíme určitě rozhodně podívat na Adriana, který, přátelé, vyhrává velkou cenu Rakouska, obrovská gratulace, ale pojďme se vrátit k souboji, tady Tonda se bude snažit zaútočit na vnitřek, na Majera, tak jak nám vyjedou na cílovou rovinku, přátelé, pozor, tak tam byl crash, tam byl ještě crash, bohužel, tak tam přišel nějaký možná kontakt, ale Tonda naštěstí to třetí místo uhájí, další jezdec nám dojíždí, Rom Ludlo, na pátém místě dokončí dnešní závod, Like Diamond, skvělý umístění, taky pro Jakuba Baxu na šestý pozici, který jede svůj první závod. NR Romeo, sedmá pozice, respektive osmá, Langoš ho přeskakuje na sedmou pozici, TTR Dever devátý, no a desátý, Simon, přátelé, tak tohle byl ale závod jako řemen. Olala, olala. No tak ještě je tam Tonda, nevyjel úplně nějak ven z té trati, ale rozhodně dneska do studia si zkusíme pozvat víc kluků, já to tady už jdu ladit na ten Discord. Tak jdeme, Tonda, Majer, Romeo, Adrian. Užijte si stupně vítězů samozřejmě.
Vem si to všechno postupně. Vyspovídáme si rozhodně tady kluky, ještě se podíváme na to konečný pořadí, takže Adrian vyhrává velkou cenu Rakouska, za něma Ayrtondis, Like, Diamond na Haasu, Rom Ludlo, Romeo, Jakub Baxa, Dever, Naustage, Langoš, Asha, Simon a Dead Goalie. Ještě si pozveme taky Diamonda. Tak, klukům jsem to tam poslal, tak snad se mi tady napojí do čekárny. Adrian přidává 33 bodů do tabulky, jak můžeme vidět. Tak, Adriana už máme v čekárně, tak si počkáme ještě na ostatní, samozřejmě pány na holení. Tak čekáme, až se nám kluci. Zatím tam vidím Adriana Majera, tak ještě čekáme na Romea, ještě čekáme na Tondu a ještě čekáme na Diamonda. Jsou lidi, kteří mě rozhodně zajímají. Přátelé, vydržte nám tady, za malou chviličku se s klukama spojíme. Tonda taky tam je už, takže poslední akorát Diamond je borec, na kterýho čekáme. Tak já si sem kluky postupně natáhám. Diamond tady taky máme. Takže přátelé, já vás vítám ve studiu. Dnešní neuvěřitelný závod ve Spielbergu. Neskutečně jsme si to užili i v tak malém počtu jezdců. Takže já si vás postupně budu brát takhle ke slovu. No a nemůžu začít nikým jiným, než je Adrian, který suverénně ovládl sprint, suverénně ovládl taky potom hlavní závod. Tak Adriane, jak jsi se připravoval na dnešní velkou cenu Red Bullu? No tak 500 kol, tak. 500 kol jsi zdal na dnešní velkou cenu, no ale bylo to teda znát. Je to tvoje oblíben, je to tvůj oblíbený okruh? Ne, vůbec. Vůbec, no a co jsi říkal těm podmínkám, tomu dešti, jak se ti jelo, kdybys nám měl říct nějaký svoje pocity po závodě. Připsal jsi vítězství, překazil jsi Tondovo řadu 8 vítězství za sebou. Tak podle mě od 30. kola už to bylo, že na full vetky. Na full vetky, já jsem si to taky říkal tady, začalo hodně pršet, bylo to hodně to zhouslo, takže mě zajímalo, jestli někdo z vás pojede právě pro tu modrou sadu, nebo nakonec ne.
A takže nakonec tam nikdo nejel, no ale od tebe teda neskutečný výkon, skvělý závod, poslední závod v tomhle roce, další závod nás čeká na ve Francii na okruhu Paul Ricard, jak se tam těšíš? No tak nemám tu rád ten okruh. Jakože no, tak... Takže se úplně asi moc netěšíš, ale natrénuješ znova minimálně těch 500 kol nebo možná ještě víc, když právě ten okruh nemáš úplně rád, tak abys tam šel rozhodně po vítězství, protože je dokonce nějakých ještě, když to vidím, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 závodů, takže ještě si věříš, že bys dokázal Tondu dohnat a že bys ještě ohrozil zisk jeho titulu? Podle mě už ne. Ale tam asi 80 bodů má. Teď je tam 90 bodů, no teď bude nějakých, teď bude nějakých 85 a 70 třeba, no. Ale jako v, teď mi nejde to slovo do pusy, ale pokusíš se o to aspoň to co nejvíc dramatizovat. Nevypustíš si myslím rozhodně ještě šampionát. No jasné, ale nemyslím si, že budeme mít šancu na to. OK, Adriane, zatím takhle díky, gratulace na, za vítězství, vzal si výborný závod, neskutečný, co předvádíš v této sezóně v tvém věku, klobouk dolů. Dál bych se posunul k Majerovi, který dneska zajel druhý místo, pokud se nemýlím, tak druhý místo si zajel taky v Monaku, tak jestli ty nám můžeš shrnout tohle tvoje výborné umístění právě tady na Red Bull Ringu ve Spielbergu. Asi som mal aj tak trošku šťastie, lebo keď som vedel na začiatku, že asi tak v polke závodu začne pršať, tak som dal, išiel som na hard, no on hardy som už mal nachystané vlastne stratégiu už danú dopredu a celkom sa mi dobre na nich išlo, no. Poučil som sa, chcel som ešte ostaveru na tých hardoch, ale poučil som sa z toho šprintu, keď som neprezul, tam to bolo úplne, tam už potom bolo neskoro ísť na, když prezul to už, aspoň tak to bol jeden bodík. No na konci posledních 10 kvůli toho masakr, ty kokos, to už to mám. No, bylo to hodně ostře sledovaný, protože Tonda stáhl z nějakých 6 vteřin během 4 kol od 30. do 34. kola, stáhl snad 6 vteřin. Pak se na tebe brutálně dotáhl. V čem to bylo? Nefungovalo ti auto už, nebo už si cítil, no, že to bylo na vedky? On mal, no na vedky to bylo určitě, no těch 10 kol, no tak 8 kol dokonca už to mají rovněžel, ale potom Tonda to stáhoval tak úplně, že vydržím, ale v druhém sektoru to nás veľa strácal. Som išiel vlastně tetup do sucha, no a v druhém sektore to tam bolo, tam som strácal na tom disa možno aj 3-4 sekundu. Na rovinkách ešte ako tak, ale druhý sektor to bolo nehodné. No Tonda brutálně teda tlačil, nakonec ještě do poslední zatáčky přišel ten souboj, co se tam stalo, nám to ta kamera zabrala tak nějak prazvláštně, tak co tam se dělo? To jsem aj chtěl, že musím to ještě podřet, doufám, že jsem mu tam nehal dost města, keď nie, tak jsem se mu chcel ospravedlnit nějak, tak nebo musím to ještě podřet. Tondo, z tvýho pohledu, co se tam dělo v té poslední zatáčce před cílem? No, já jsem se teď koukal na záznam a nakonec jsem zjistil, že já jsem se nejel na ten žlutý obrubník a tam je vymrštil přímo do toho, do Majera. No. Na ten párek na vnitřku jako, myslíš? Jo. OK, no ale Majer dneska výborný umístění, druhý místo, takže se zase posuneš v tabulce o něco vejš, takže asi se svým výkonem dneska jsi ale spokojený, ne? Je jasné, samozřejmě s Romeom. Beráme bodíky pomaličky, takže. No a teď si zmínil Romea a já se musím dostat k Romeovi a k Tondovi dohromady, protože hoši, to, co jste nám tady předváděli asi 4 nebo 5 kol, tak to bylo něco neuvěřitelného a za mě to byl jednoznačně souboj sezóny. Není jednoduchý jezdit bok po boku na Spielbergu, není jednoduchý to ještě k tomu svádět na dešti. Takže ty vole, OG Romeo, řekni nám tady, co se ti odehrávalo v hlavě, když tam těch 4-5 kol toho Tondu prostě bránil, co to šlo. Přišlo mi, že ty výjezdy, jak kdyby Astony dneska měli ten setup, ty křídla prostě jako vyšší,
dejme tomu, že jim to nejezdilo tolik na těch rovinkách, ty výjezdy z zatáček si měl se svojí alfou rychlejší, tam vypadalo vyloženě, jak kdyby jsi tam měl o pár koníků navíc, tak mi ale řekni, co se ti honilo hlavou tady ty 4 nebo 5 kol, co si tam Tondu prostě bránil. Nakonec teda Tonda tu pozici získal, ale myslím si, že těžší souboj letos snad ještě jako nesved. Bol rychlejší, jasné, ale souboje jsem si užíval neskutečně. Byla to paráda, no, držal jsem, co se dalo, to jsem udržel za sebou, ale tak bol rychlejší, jasné. Nebyla to jako vysoká škola tady Xboxového závodění, podle mě, protože ty souboje, ač tam nějaký jako, ať tam nějaký kontakty lehčí jako byly, ale myslím si, že to bylo všechno v rámci prostě pravidel, jo, kor na tom dešti, bylo to něco neuvěřitelného. Boli, no, mě to nebrzdilo vždycky před zákrutou a strašně doťahoval, až se dostal vedle mě. Já jsem to tam na brzdách, sami blokovali kola, tak mě to tam vyvážalo potom do vonku, takže tam boli troška sem tam kontakty. Hmm. Ale potom na výjazde, tam jsem to mal trošku lepšie, no nevím, či to bolo tlakmi pneumatik alebo vyššie krídlo vzadu. Takže tie výjazdy, tam som držal aj ERS-ko zapnuté na výjazdoch, takže vždycky som tam trošku ušiel potom. No tobě... Takže bolo to super, no. Užíval som si to. Tobě úplně nevyšla ta kvalda. Ty jsi startoval do sprintu ze 13. pozice, nakonec jsi dojel 7. ve sprintu, myslím, nebo z jakého místa jsi startoval? 5. 5. dokonce, 5. přesně tak, 5. Co to bylo v té kvaldě? Co to bylo v té kvaldě, že to takhle nejelo? Málo tréninku nebo co? Já jsem to zapol 5 minut před závodem, už to posílal pozvánku. A já jsem dal jedno kolo a to jsem se dvakrát roztočil, takže to byl můj trénink. Ty krása, OK. No jako, Ale celkovo dobré časovo jsem se, myslím, že jsem tam nějakých 80 byl na prvého, takže nakonec to kolo jsem nedal až také zlé. Hele, jako zajímalo by mě na tvoje starý kole na Divis World jezdil takhle za týden tady 500 kol, jak bys na tom byl, ty vole, jako časově. Myslím si, že bys tady šahal furt po titulu, jako nějakým způsobem. 500 kol, to si nevím ani představit, ty vole, to by som za tím stále seděl. Dneska som bol hrať hokej ináč. Okay. Takže ešte k tomu ma všetko bolí. Dal si gola? Jo, to sme boli len tak medzi kamarátmi. OK. No, ja bych sa přesunul, Romo, rozhodne výborný závod, přesunul bych sa, navázal bych na Tondu. Tondu, jak ty si užíval tyhle souboje s Romem, sváděl si letos složitější souboje, než to, co sme tady dneska viděli? No, já jsem si to docela užíval, akorát to bylo docela pro mě peklo se tam prokousám, protože kluci jeli všichni, prostě setup do mokra, ta do sucha, takže já na těch rovinkách jsem neměl absolutní šance, že jsem vždycky musel vymýšlet, jako jakou jinačí stopu zvolím prostě v těch táhlých zatáčkách, no, takže bylo to těžké se prokousávat. No, ty jsi tam... Ty jako, mi přijde jako strategický mák, dneska jak kdyby ti nepřálo štěstí nebo něco, ty jsi tam jel pro soft, který se spropad na to 11. místo, ale v tu chvíli začalo totálně pršet, takže si pak musel jet pro... Roztočilo nás, tuším. Prosím? Tak, no. Tuším se tam aj roztočil, raz jsem viděl. No, roztočil se, ty jsi pak jel ještě přezout, nakonec ti to teda jako tolik neuškodilo, jak to původně teda hrůzně vypadalo, já jsem si řekl, jo, nasadil softy, tak ten se připravuje tady na pořádnou stíhací jízdu, najednou začalo relativně dost pršet, tak teď jsme si říkali, tyve, tak to bylo docela jako pro kauč. Tam se vědělo, že bude pršet, ty si počítal, že to přijde až později, že si tam házel tu červenou sadu? Já jsem čekal právě, že později, a hlavně ono poprchávalo strašně málo, jak jsem si říkal, jako dobrý, tak všichni půjdou na interka, tak já z toho zkusím využít na těch softech a zkusím ujet, no, jenže najednou se prostě rozpršel z ničeho nic, takže jako... To štěstí dneska jako bylo trošku jinde, no. Tam ten prechod v predpovedi bol, tuším, vidět, že tam bylo nějakých 14 alebo 18% a zrazu to tam skočilo na nějakých 60 alebo 80% dažu, tak jsem věděl, že to přijde rychlo. OK. No a Tondo, co ty si natrénoval na dnešní závod? No já asi jenom 80 kol, já jsem začal trénovat včera, protože jsem byl nemocný až do pátku hodně, takže nic moc. Romeo, slyšíš, jenom 80 kol? No ale Tondo, předvedl si nám tady jako výbornou podívanou ty souboje, něco neuvěřitelného, to jak si dotáhl potom ještě Tomáše Majera, to bylo taky něco nevídaného, takže si nám opět potvrdil svoje kvality. Pár bodů na tebe dneska Adrian asi získal, ale tak si držíš zatím bezpečný náskok. Cítíš
Cítíš nějakou lehkou jako nervozitu nebo něco, že by Adrián tě mohl jako stahovat, protože jeho výkonnost jak kdyby jako stoupá v této fázi sezóny, nebo seš relativně zatím ještě furt v tom klidu, kdy máš ten náskok ještě dostatečně velký na to, abys byl jako nervózní, dejme tomu. No, jsem v klidu. Seš klidu. Žádná nervozita. OK, žádná nervozita. No tak super, a jako k poslednímu bych se připojil dneska k Like Diamondovi, který dojel dneska poprvé na bodech v jednom z nejtěžších závodů sezóny, možná, i když na trati nebylo dneska tolik aut, tak ty podmínky vám rozhodně nepřály. Tak Diamonde, jak ty by si nám zhodnotil dnešní závod? Myslím, že jsi dojel na pátém místě celkově dneska? Hej, pátý jsem došel. A moje pocity, já jsem posledních 15 kol nemal vůbec trakciu na zadku, takže já jsem se tam šmíkal. Byla sranda. Kolik ty si toho najezdil na dnešní závod? Kolik ty si toho natrénoval? 50, 60, 70, nepočítám to nějak. To je standardní tvoje nějakým způsobem standardní trénink kolem těch 50 kol takhle na každý závod? Jak se dá vždycky, tak člověk se připraví, jinak tak nějaký, možná i více někdy. Bylo trati. A je to o tom, že ta voda ti nějakým způsobem jako sedí, svědčí, dejme tomu? Vůbec právě, že? Jestli to byl asi můj první alebo druhý pretěk bez ABS na mokru, takže... OK, super. Byla to sranda. Super, tak to ale relativně velký krok dopředu. Ty jsi odjel zatím, respektive teďka s Rakouskem si odjel 3 závody, v Monaku si dojel 11. V Azerbajdžánu si dojel 13. Takže rozhodně 10 bodů za 5. místo. Ve sprintu si dneska dojel kolikátej? Druhý. Ve sprintu jsi byl druhý dokonce, ano, přesně tak, no já ten sprint, já se tady vždycky musím nějak napsat, protože to už abych si zapamatoval pak i ty výsledky takhle po paměti, tak to už by bylo něco. No ale takže se posuneš tyjo tabulkou do nějaký top 15, téměř do top 15, na top 10 to ještě nedošáhne, ale co říkáš vůbec na tím, že jsi tady teďka krátce, co říkáš na TTR-kový šampionát, jak to vidíš? Tu obtížnost tady, tu kvalitu těch jezdců. Tak je to velká obtížnost, je to, se nedá porovnat, jo, jsou tu rychlí jazdci, to, já jsem rád, že mám body, to byl cíl a jsem rád, že se splnil. Ještě se tě zeptám, my jsme tě tady ve studiu neměli ještě, na čem jezdíš, jaký máš setup? Já mám Trasmaster TSXV a i s F1 volantem. Aha, super. Super, takže relativně dobrý náčiní. No, jaký jsou teda tvoje cíle pro letošní sezónu, když jsi naskočil do nějakého 8. závodu sezóny nebo 7. téměř, tak je to nějaký pravidelný dojíždění na bodech? Tak, body jsou základ. Body jsou základ. Ještě se zeptám, spolupracujete nějak v Haasu se stájovým kolegou? Ještě by jsme písali minule, ale buď to bylo, že já jsem nemohl pretěkať, alebo kolega nemohl pretěkať, takže zatím by to ani dávně řešili, že čo jako. OK. No dobře, jestli teda ještě někdo byste něco chtěl zmínit, říct, nebo jestli máte něco na srdci, je to poslední závod tohohle roku, takže my se společně už takhle neuslyšíme. Takže já bych vám určitě poděkoval jak divákům, tak vám tady pilotům, co jste ve studiu a všem ostatním, bych vám poděkoval za ten rok 2022 a za tu vaši účast samozřejmě. No a popřeju vám rovnou i hodně štěstí do toho roku 23, kdy my se společně uvidíme na trati 8.1. roku 23. Čeká nás Paul Ricard. No a tam si myslím, že se blíží Romeovo jubilejní 200. start, takže... Tím bych navázal ještě na Romea, co na tohle říkáš, není to úplně malá porce těch 200 závodů, ne? Pamatuješ si každý jeden z nich, nebo ne? Já už jsem myslel, že už to bylo. Ne, vychází to právě na ten závod ve Francii. No však, pohodě, nevím, co k tomu. Nemyslím si, že to je nějako extrémně veľa zase tých 200 závodů. Piloti jazdia aj o mnoho viac. Neviem, Alonso koľko má napríklad, starý veterán.
ale tak tých 200 sa myslím, že dá dosiahnuť za tých pár ôčkov, čo som teda jazdil. No já si myslím, že to číslo je docela jako, kdyby mi někdo řekl, že tady budeme mít někoho, kdo tady odjezdí 200 závodů, tak bych si řekl úplně ty, jako neblázněte, víš co, takže. A tak pokud si to budem užívat, že budou dobré závody, dobré souboje, tak není o čem, stále zábava, tak paráda. Je tak. Užil jsem si aj sprint, tam jsem se dostal z toho 13. místa na 5. Škoda, tam má ještě góly, má tam roztočil. Niektorí prezuli na tie interky, niektorí nie, takže tam som dostal ranu a otočilo ma, takže znova som sa prepadol, myslím, neviem, či na posledné. Ale oni boli potom na suchých, takže znova som ich dobehol, takže našťastie som nemal poškodenie, tak to bolo super, potom ešte stíhačka. OK, no dobře, hele, ja vám díky moc všem, jestli teda niekto máte ešte nieco, tak klidne teď máte prostor. Ja gratulujem na bedňu a tiež prajem všetkým pekné sviatky a šťastný nový rok, hlavne užite v zdraví. No tak jo, přátelé, tak díky moc, kluci, vy se mějte taky hodně štěstí do nového roku, určitě si nějak ještě napíšem třeba na Discordu a tak, ale takhle když se slyšíme, takže hodně štěstí, ať nový rok funguje tak, jak má. Díky za dnešní závod, byla to super podívaná a mějte se fajn a samozřejmě dávejte na sebe hlavně pozor všichni, ať se tady shledáme zase příště. Díky, čus. Čau. Ahojte. Díky tě, čau. Tak, přátelé, no tohle byl teda dnešní stream z TTR F1 Pro ročníku 22. Tohle je dneska snad úplně všechno. Já si myslím, že výborná neděle a že jsme ten F1-čkovej rok tady u TTRka zakončili, jak nejlíp jsme mohli. Neskutečný závod tady na Spielbergu. Těším se na highlighty, až nám Jirka AK47 Brumík video až nám udělá highlighty z tohohle závodu, protože to bude něco neuvěřitelného. Dneska jsem pročka vzal sám, Caby byl nemocnej, žádný kolega k dispozici nebyl, kromě Ikemana, na kterýho jsem se omlouvám, upřímně se omlouvám, tak trošku jsem jako zapomněl svým způsobem. Řešili jsme Šochyho, řešili jsme Jirku, pak jsem nakonec, když oba kluci nemohli, řekl, že to udělám sám a vůbec mi nedocvaklo, že máme k dispozici Ikemana už, takže příště se polepším. OK, dámy a pánové, já jsem Ledok. Tohle je kanál Time to Race, já budu rád, když nás budete sledovat i nadále v dalším roce. Všem přeju hezký Vánoce a hodně štěstí do nového roku, kdybychom se neslyšeli, ale myslím si, že během těch svátků tady nějaký stream minimálně se mnou určitě bude, se uslyšíme, ještě v úterý se jede MotoGP, který by měl být taky ostreamovaný a já bych tady dal možná ještě nějaký iRacing, nějaký pojezd a tak dále. Takže Svěchota je šampion, yes, bráško Milby. To samozřejmě víme všichni. Díky moc za to, že jste mě dneska sledovali nebo nás tady sledovali. Podporujte nás, zapomeňte navštívit náš web www.timetourace.cz, kde najdete, vychází tam nový články, nový rozhovory, připravuje se nová rubrika, velmi zajímavá rubrika. Můžete tam pokoupit nějaký merch, kšiltovku, mikinu, tričko. Určitě tam zavítejte, najde tam informace o jezdcích, o tratích, o všech sériích, co pořádáme, takže rozhodně pro nás důležitá věc, aby se na náš web chodili to tam zčekovávat. Sledujte nás taky na Instagramu, na Facebooku, na YouTube, všude, kde to je, nás najdete pod názvem Time to Race nebo TTR. Tohle už za mě úplně všechno, dávejte na sebe všichni bacha, užijte svátky ve zdraví, v pohodě a slyšíme se společně zase někdy příště, mějte se fajn. A čus!
scars.